A nyní dovolte, abych s radostí přivítal našeho prvního hosta, kterým je spisovatel Michal Vývek. Michale, poslední vaše knížka, že jo? Malý Gatsby a Carmen Schodoriba. Tak, tak. Já jsem totiž nedávno se podíval v rámci rešerší na nějaký váš rozhovor, to s váma dělala nějaká terapeutka, na primě to tak vypadalo. To nevypadalo ani jako lidský rozhovor, jako léčba taková. Nekvalifikovaná. Že jste probírali zase tu vaši nemoc tenkrát, a teda on nemoc, on to vlastně byl úraz, nebo jak se... No, tak bylo to. Tam já už jsem se zbouřil, že já jsem si dal jako podmínku, že už se k tomu nechci vrátit. Ne, ale my jsme to tady probrali už, jo. Ale on to, tak vám prasklá horta, to není úraz. To je jako, no, kiks, vada na materiálu. No, ale druhá pravda je, to už je řadu let, teďko už jste v docela dobrý kondici. Jsou tam nějaký následky, že jo, takový drobný. Zvládnutelný už. Zvládnutelný. Ale na druhou stranu, to jsem si říkal, já jsem se teda na ten rozhovor kvůli vám díval, a vy máte takovou, jsem si všiml, tendenci trošku to měřit s tím osudem, jako jestli si to zasloužíte nebo ne, to mě zaujalo. Že jste si dal jako osud do účetnictví trošku. Já mám sklon k ukřivděnosti. Jo, máte, neřekl bych ukřivděnosti, ale máte takový pocit, že ten osud by měl mít to účetnictví s váma v nějaký regulérní. Nejenom se mnou si myslím, pokud budeme věřit na spravedlivý osud, tak každému by měl měřit trošku spravedlivě. Ne, neříkejte to spravedlivý, na osud můžeme věřit. Svině by měly být potrestány. No to nebude, víte, že se to neděje. Spravedlivý osud je naše touha, ideál a sen, ale to spravedlivý musíme zapomenout. Ale mně se to trošku líbí, jak vy dáváte ty argumenty. Tohle jsem teda byl trošku hnusnej, tady jsem žil tak jako splna hrdla, no a zase na druhou stranu jsem nebyl hajzl, tak za co tohle? Dávám to na misku vah a pak si připadám ukřivděně. No. No ale já mám pro vás teda jiný účetnictví, protože já jsem dělal daně a účetnictví. Tak já na ten rozhovor koukal účetně. Vy jste se vlastně podruhý narodil. Ano. Přežije to jeden člověk z 10, tak asi ano. No, tak co, kňuček? Jste se podruhý narodil. Dobře, já se po dnešním pořadu polepším. No ne, ale je to pravda. Jeden z 10. Já to chápu, že ta rekonvalescence trvá. A já už žiju dobrý život, já už si nestěžuju. To bylo takové dočasné stěžovací období. No ne, a teďko už jenom oslavujte. A teďko ještě s tím, co jsem koukal, jak se mám to vyvíjí krásně. Že jo? Hezky. Vy máte novou lásku, máte příběh s tou paní. Prosím vás, to je zajímavý, tak mě zaujalo, že vy jste dal inzera, když byli povodně, jste říkal někde, ano. Že někoho ubytujete nouzově. Ano, a to jsem neuspěl. A on se nikdo neozval? Nikdo vůbec. A kam jste to dal? Vyplnil jsem internetový formulář pro pomoc povodním. A dal jste tam Michal Vývek? A ještě jsem to dal na svůj Facebook. A na svůj Facebook? Samozřejmě. A nic? Nikdo se neozval, no. Je to, bylo to daleko z Moravy, že jo, ale... No ne, to není možný. No tak to mohla být nějaká, která toho jenom zneužila třeba. No, konzultoval jsem to se svým psychiatrem, jak si to vysvětluje. No, a co říkal? Že neví. Že neví. Že neví. Nebo ne, to až divný, jestli nemáte dva účty. Nebo no, že... ale ten druhý pokus... A druhý pokus byla válka na Ukrajině a vy jste to znovu nabít teda. Říkal jsem si, po druhé to zkusím a to se povedlo, no. A dějiny vám jdou vstříc takhle s těma událostma, že vždycky je jako... tak to by bylo... No a teďko po druhý, když jste to dal, tak jste dal stejný, nebo jste trošku to změnil, Denis? Dal jste tam nějaký ozdoby nebo něco? Tak víceméně jsem pozměnil okolnosti, ale jinak jako třeba moje ubytovací podmínky zůstaly stejné. Ne, to nebylo, ale ono někdy záleží na designu toho inzerátu. Jak jste to formuloval? Jako jestli jsem ho třeba... Ne, jak jste to formuloval? Nabízím bezplatné ubytování nebo pomoc? Já jsem to napsal na svůj Facebook. No. A ozvala se mi, myslím, asi hned druhý den paní ze Sázavy, že má doma Ukrajinku se synem, který je protivný, jak si pro ně přijedu. Takhle, jo. A musím říct, že v té chvíli jsem se zalékl své jaksi ušlechtilosti trochu. Ale dobře to dopadlo nakonec. Ne, počkejte, a tak to je pozorovaný.
Vy jste to dal na Facebook, ale volala vám paní ze Sázavy. No, tak to je tam taková místní. Já vím, no tak bodej, to není tak velký, abyste se neznali. Známe se v Praze, na tož na Sázavě. Ale, ne, takže, ale nakonec to nebylo, že by vám napsal na ten Facebook někdo. Zavolala paní ze Sázavy, ta to viděla, ano. A řekla, že tam je paní s protivným klukem a že... Já jsem shodou okolností dělal nějaký rozhovor pro noviny. Aha. A fotograf mě chtěl fotit u řeky, já jsem šel podél řeky se psem a tam mě fotili a najednou mi volala ta paní a říkala, ještě furt platí, že chceš tu Ukrajinku s dítětem? A já jsem říkal, no samozřejmě, nebudu jako couvat teďka. A on říkal, tak si pro ně přijď odpoledne. A vy jste šel teda? Já jsem jel teda. Jel, jo. Aby viděli, že mám auto, že jsem, jako, že nejsem socka. Jo. Učesal trošku a tak, no, že jo, aby přijal někdo. No a tak jaký to bylo? To první, to může být takový trošku ostýchavě zvláštní, ne? Tak upřímná odpověď zní, že si člověk říká, jestli si jako neskomplikoval výrazně život, že jo, protože najednou řešíte společné vaření, no, pojď, to jsem chtěl a vědět. Tak dále, že jo, nakupujete nádobí do pokoje pro hosty a tak dále. Počkejte. Najednou vám na obrazovce naskočí ukrajinská televize. A vy to se toho nemůžete zbavit, že? A hodně nahlas. A pak zjistíte, že malej si s tím hrál, že? Takže, no. Jo, to je problematický hodně tohle, to, co jste teď řekl, ale to mě nenapadlo. Já myslel, tak vy tam máte dům, ale já myslel, že třeba dostanou nějaký zahradní domek nebo tak na začátek. Ne, tak ten dům byl samozřejmě, že bude mít pokoj pro hosty se samostatným vchodem a koupelnou, takže to bylo v této situaci výhodou, takže se to dalo řešit jako poměrně snadno ty začátky, ale teď už stejně bydlíme dohromady, takže... No to vím, ale ten začátek si myslím, může být docela napjatej a přesně jak to popisujete, najednou začne ukrajinská televize, takový nový prvky, trochu nahlas, jo. Teď chlapeček odsekne třeba nebo tak, že jo. A může to být docela delikátní, je tam jeho maminka, takže to člověk musí dát. No tak kde je psáno, že dobročinnost má být idyla, že jo? To bychom měli dát nějakou, poskytnout nějakou oběť. Já vím, ale tak počkejte, ale já to chápu, že to byl dobročinej. Ale stejně si pak člověk říká, no tak jsem jim mohl třeba přispět, nebo něco koupit, nebo tak. Tak tohle je sama o sobě velkorysá nabídka bydlení, že jo. No a do toho teda, když jste si pro něj jel, tak vy jste nevěděl pro koho, anebo jste znal zhruba, jak jsou starý a tak? No tak já jsem rád, že jste to řekl vy, že to neříkám, já bych se chtěl vyhnout, jak si sebe chvále, že jo. Ale bylo to ušlechtilé gesto, že? Ušlechtilý. No. A vy jste v dobrým rozpoložení dneska. Já už jsem pohleděl docela. Já jsem vás viděl před 14 dníma, tam jste byl trošku troskyč, ale mezi tím jste jako se hodně zvednul. Jdete dobrou... Já tady byl bez začal nějakýma takovýma útěšnýma těma, není to potřeba, vy jste v dobrém stavu. Ne, jsem do vesmíru pozitivní signál a vesmír mi to vrátil. No jo, zas vy to máte s tím. Ten váš nekonečný kšef s osudem. Který mimo jiné se k vám hnusně nechová. Jako už, protože jste jeden z deseti. Tečka. Jste se po druhý narodili, já ne, já jenom jednou. No, ale tak, kdybych... Ne, to nebudem probírat. Dobře. Mě zajímá teď ten první moment, když jste je uviděl. Tak co vás tak napadlo? Jestli to nebude problém? No, samozřejmě, že to bude problém. Jsem si říkal, ten Saša neposlouchal ani matku, natož mě. A matka na něj ale mluvila ukrajinsky. Takže vy jste nemohl ani zasáhnout. Ale já jsem zjistil, to už mi říkala ta paní, která předtím uvědovala, že mluví dobře česky, protože tady dřív pracovala v Čechách. Aha. Takže to byla jaksi velmi podstatná okolnost té situace. Jo? Tak, jo. Člověk čeká, jak si porozumí s tou paní taky, že jo? To je taky delikátní. Tak já bych rád zdůraznil, že jsem se choval skutečně mnoho měsíců jako gentleman. Jo, no to je mi jasný, výborně. No, já jsem čaroděj, dobroděj, prostě. Sázavský čaroděj, dobroděj. Já to mohu doložit fakty. Například, já to nespochybnuju. Na všechny společné obědy jsem zval i svoji mámu, která bydlí naproti, no. Aby se dáma z Ukrajiny cítila svobodně, uvolněně. Takhle, co jí říkala maminka? Maminka říkala, že je pěkná. Jo. Tak to byla další dobrá karta, že jo? No, tak... A nějaká komplikace byla na začátku trošku? Nebo to vypadá tak idylicky, to, až je to podezřelý? No tak komplikace přicházely postupně. Olenka trošku žárlí, o tom je vlastně celá ta kniha. Zase jsem měl o čem psát, že jo? No ta knížka to volně vlastně zpracovává. Aby si lidi nemysleli, že to je denní. Je to na motivy. Na motivy, no.
Ne, tak to děkuju, to jsem na to sám zvědavej. A ona žárlí. Takhle, a ona, když k vám šla, tak věděla, že jste spisovatel a známej tady, úspěšný. Ona to nevěděla, ale v pokoji prosty, kde jsem jí ubytoval, mám všechny své v zahraničí vydané knihy. Jo, čili věděla, tam bydlela. Takže ona si spojila mé jméno teda s tím. No tak kdo by si ho nespojil, když tam bydlí potom, že jo. Já jí dám tady do té komůrky, ještě jsem tam přidám tuhle cenu, co jsem dostal. Ale tím jsem právě chtěl naznačit, že jsem se nechlubil předem. Ne, jako, to ne, až když přišla, no. Ne, to chápu. Dal jsem tomu volný průběh. Jo, takže ona si prohlídla, že je vlastně u takového kralevice tady literárního. Dobře, no a projevilo se to nějak jako to, že se zeptala třeba na literaturu nebo na knížky? No ona si mě samozřejmě vygooglila, když tam viděla no, to jméno. No to dneska je takhle jednoduché. Ale si dala vývek. Pak jsem koupil modrožluté tulipány. Modrožluté? Jo, vy jste šel až do sentimentu jako takhle. Pustil jste k tomu hudbu? Ne, hudbu nepouštím. A vy jste koupil modro. Čili vy jste začal takovou citovou invazí malinko jako. Přísám, že jsem chtěl být hodný a milý pan domácí. Jiné motivy jsem neměl, ale... Ne, to chápu. Pak se nám to zvrtlo, no. No to by mě trošku zajímalo, jak probíhala ta časová linie toho zvrtávání. Tak nejdřív je takový to obhlížení se, že jo, a tak dále, a tam chlapeček, zvykání, tak ono to má nějakou ochranou lhůtu, nebo to šlo rychle? Ne, tak... Pomalu? On musel chodit do školy tak. Olenka je věřící. Ano. A v té době byla ještě vdaná. Dneska už je rozvedená, ale v té době byla vdaná. Takže to šlo... Na české poměry myslím, že to šlo velmi, velmi pomalu. Na české. Na české. Já vím, my jsme nejrychlejší v Evropě. Jo, jo. A ona byla vdaná, jo? Ano. Čili vy jste v té dobrotě roztrhl to manželstvíčko. No, její manželství nebylo šťastné. Nebylo šťastné. To bylo vlastně první osvobození ze zakletí. Chápu. A tak vy jste předtím byl dvakrát rozvedený, ne? A pořád jsem. Jo, a pořád jste. Ne, tak vy už jste schopný to trošku porovnat. Taky samozřejmě člověk je v jiný životní fázi a v jiném věku a tak dále. Ale myslím si, že to může být chvílema docela náročný, protože přece jenom není to tady holka od vedle nebo z vedlejšího města, ale z jiný země, tak tam může být řada návyků jiných. Ale musím vám říct, že kolem mě plno mužů takhle má Ukrajinky dneska. No tak je to tradiční žena, která ještě... jak si uznává tradiční rodinné hodnoty. Jo. Jakože muž je tak trochu šéf a tak. A nepřipadá jí na to nic dehonestujícího. Jo, ani ponižujícího. Ani ponižujícího. No, tak to jste měl kliku teda. No, velkou kliku. To jste měl kliku. Pojď mi zbytek šlapem vodu už tak jako. No tak to je na jednu stranu moc hezký a na druhou stranu... Kdybychom kšeftovali s tím osudem, je otázka, jestli jste fakt tak hodnej a dobrý, že si zasloužíte takovýhle krásný výhry. Já myslím, že jste to řekl přesně. A skromnej. No, skromnej. Proto jsem to řekl já. Michal Vývek.